Ahoj, já jsem Adam Kudrna, jsem frontend designer, dělám ve firmě Vision Apps a chtěl bych ostravským klukům frontendistům poděkovat za příležitost mluvit tady o HTML prototypování. Když jsem si včera připravoval slajdy na tuhle přednášku, tak mě napadaly už večer samý poetický názvy, tak jsem to tam zahrnul. Myslím si, že i tak by měli sedět. Čili o čem, co bych chtěl zmínit, když budu o tom HTML prototypování mluvit. V anotaci jsem uváděl otázku, jestli už vám někdy něco nefungovalo tak, jak jste si to představovali v prototypu. Mně ano, nefungovalo. Bylo to v dobách, kdy jsme prototypy vyráběli v klasických aplikacích k tomu určených, pak v aplikacích k tomu neurčených a pak jsme prohlásili, že technologie postoupily již natolik daleko, že je třeba dělat HTML responsivní prototypy, když už děláme ty responsivní weby. Protože tvářit se, že z těch tří obrázků potom bude něco, co bude fungovat na čemkoliv, od 200 pixelů na šířku po 2000 pixelů na šířku, při jakýkoliv orientaci a tak, tak to moc nefungovalo. Další věc je pak ta, že v tom HTML prototypu to díky té přímé interakci snadno zjistíte, jestli funguje nějaká komponenta dobře nebo špatně, nebo nefunguje vůbec. Takže to je v zásadě jakoby to, jak jsme k těm HTML prototypům dospěli u nás. Když se podívám na první část, věrnost, říkám až za hrob, to je trošku přehánění, nicméně věrnost, tím myslím názornost, realističnost, odpovídá finálnímu produktu, finálnímu prostě projevu. Věrnost se dá rozdělit do několika úrovní, řekněme, podle toho, jak moc. Nejméně věrná je určitě ruční skica. Tím ji nechci nijak zahazovat. Ruční skica určitě je vždycky vynikající začátek a nikdy bych nezačínal ničím jiným než ruční skicou u jakéhokoliv prototypu. Protože to je ten nejhrubší nástroj, který můžete mít. Ideálně si vezměte A3-kovou čtvrtku, lihovou fixu a to je přesně to, co v té první fázi potřebujete. Nic víc. Protože tak, jedině tak se soustředíte na to opravdu důležité. Což jde ruku v ruce s přístupem Mobile First, který vlastně není nic jiného, než že se na malé obrazovce, protože se tam nic jiného nevejde, soustředíte na to, co tam opravdu být musí. Takže ruční skica vlastně poskytuje nejnižší míru věrnosti, názornosti, řekněme. Tohle je nějaká moje čáranice ze září. Není to úplně skica klientského webu, klientské aplikace. Je to nějaký interní náš systém. Nicméně takhle to může vypadat. A je to v pořádku. O něco lepší je ve smyslu realističnosti wireframe nebo prototyp, který nakreslíte v nějaké aplikaci k tomu určené. Tadyhle vidíme výstup typický z aplikace Balsamic Mockups, z aplikací skinu Sketch, to znamená, že to použije takovéto fancy písmo, co není Comic Sans. A už to skoro vypadá jako nějaká aplikace, možná i webová dokonce. V zásadě tahle míra věrnosti je docela dostačující. Záleží ovšem vždycky na klientovi, jestli je ochoten tohle přijmout, s tím pracovat a tak dále. Když to chcete o něco věrnější, ta samá stránka Balsamicu se zapnutým režimem wireframe. Comic Sans je pryč, to, co není Comic Sans, čáry jsou rovné, šedivé a tak dále. Vypadá to něco hezčejc a v zásadě se to podobá výstupu z Action taky. Tak. Dalším krokem v realističnosti, v názornosti prototypu je přidání barev. Je to věc, kterou, jak říkal Jirka, se doporučuje nedělat, jenom když tomu máte dost dobrý důvod a máte dost dobrého klienta, který to pochopí a pak se s váma nehádá o tom, jestli ta červená bude takhle světlá nebo takhle tmavá, protože přesně proto se wireframe a prototypy dělají šedivé. Takže v zásadě můžete přidat barvy, když to přináší nějakou hodnotu. Tady vidíme nějaký screenshot z návrhu aplikace, která pracuje s grafy, takže tam to asi smysl má. Tak. Co se týká klasických prototypů, já tak budu říkat prototypům, které se připravují právě v těch aplikacích typu Balsamic nebo Action,
moje omezenost způsobuje, že neznám jiné, tak použití pro naše účely u nás, vyvíjíme webové aplikace na míru, v zásadě tyhle ty klasické nástroje mají samé nevýhody. Říkám to schválně jakoby z našeho pohledu, protože vždycky jsou situace a vždycky budou, kdy v zásadě nic složitějšího není potřeba. A vždycky budou situace, kdy není potřeba nic složitějšího než ruční skica. Takže vždycky jde jenom o to, co chcete použít, kolik na to máte peněz, času a tak dále. Tak, nevýhoda, která nám vadila, je testování. Testování ve smyslu jakoby i prezentace zákazníkovi, protože jak budete zákazníkovi prezentovat web, tak ideálně na webu, že jo? No jo, jenomže z některých nástrojů lezou obrázky, z některých HTML a typicky třeba z Axure, ale nevím teď, jak je to právě s tou responsivitou v poslední době, ale typicky z Axure leze výstup, který je nějak široký, pevně široký a může být maximálně zarovnán na střed, doprava, doleva, kam si řeknete. Pak ještě Axure nevyžaduje, ale je dobré pro něj používat ten plugin do prohlížeče, který vám vlevo zobrazí panel se strukturou, abyste mohli procházet jednotlivé stránky, což je jakoby, nebo obrazovky, které jsou navržené. Takže v zásadě potřebujete nějaký nástroj, abyste vůbec museli vidět ten návrh. Návrh webu, který byste viděli jinak v prohlížeči. Že jo? Responsivita. Myslím si, že není chybou očekávat, když si otevřu návrh na telefonu nebo na tabletu, tak že uvidím ten správný návrh. V případě, že používáte nástroj, který neumí vytvářet responsivní prototypy, potřebujete logicky vyrábět minimálně 3 verze. Říká se, neřešme obrazovky, ale v zásadě, nebo neřešme konkrétní zařízení, řešme velikosti obrazovek, ale v zásadě existují a používají se zařízení typu mobil, typu tablet a typu desktop a někdy velký desktop a někdy velký mobil. Takže přičemž minimálně 3 je potřeba vždycky nakreslit, jinak si vylámete zuby v pozdějších fázích. Čili pokud budu prototyp vytvářet v nástroji, který neumožňuje připravit tu responsivitu už sám o sobě, je potřeba prototyp vyrobit 3x. Trojí obsah, trojí opravy potom, a tím se dostávám k poslednímu bodu, když pak ten prototyp iterujete, upravujete, tak musíte všechno opravit ve všech variantách. To je přesný opak, než jak funguje vlastně responsivní web. Máte jediný obsah, ale forma se přizpůsobuje. Takže v zásadě tohle to byly nevýhody, které nás dovedly k HTML prototypování. Testování. Prezentujeme a testujeme prototypy tak, testujeme předtím, než je prezentujeme, pochopitelně, tak, že se je otevřeme na skutečných zařízeních. Když mluvím o té prezentaci, tak to funguje tak, že se sejdeme s klientem, dáme mu do ruky telefon, mobile first AI prezentace, nejenom návrh, dáme mu do ruky telefon a řekneme, hele, tady v tom Safari, nebo v Chromu, nebo Firefoxu, nebo co tam máte, tam je ten prototyp, teď si to projděte. A on si to začne projíždět, jak je to malý, tak tam vidí skutečně ty důležité věci. Kdybyste mu ukázali rovnou desktop, tak se bude hádat o tom, jestli ten boxík má být vpravo nebo vlevo. Takže další výhoda toho mobile first přístupu v této úrovni. Pak mu dáme tablet, když je jich víc, tak to takhle koluje tam mezi nima. A na projektor třeba můžeme pustit, nebo přímo na počítač můžeme pustit tu desktopovou variantu. Takže výhoda jaksi je v tomhletom testování. My to prezentujeme na našich vlastních zařízeních, nicméně pokud zákazníkovi pošlete odkaz, jeden jediný, ne 3, ne víc, a otevře si ho na jakémkoliv zařízení, tak vidí ten web v té správné podobě. Tak, snadná údržba. S tím souvisí, co jsem říkal, tak souvisí to, že když je cokoliv potřeba upravit, upravíte to pouze jednou.
V klasických nástrojích typu Action můžete samozřejmě používat bloky nebo komponenty, něco v tom smyslu, teď nevím přesně, jak se to jmenuje, což díky čemuž jaksi taky věci upravujete na jednom místě, věci, které znovu používáte na více stránkách. Nicméně nevýhoda je ta, že tím, že v zásadě ten prototyp kreslíte, tak většinou je potřeba vždycky ještě zkontrolovat, jestli se nerozbil nějak layout, jestli někde něco nepřetejká, není tam velká mezera, malá mezera a tak dále. Takže stejně se na to nemůžete spolehnout, stejně to musíte všechno projít. Výhoda HTML prototypu je, že tím, že je to web, tak se to všechno ostatní prostě přeskládá, jako by se nechumelilo. Tak, bude to fungovat. Díky tomu, jednak můžete otestovat přímo interakci s jednotlivými komponentami na těch zařízeních, ať jsou to dotyková zařízení třeba, kde určitě hraje velkou roli to, že jakým způsobem se to ovládá, že ruka není myš, což kterým návrhářům moc nedochází často, tak díky tomu se vlastně v zásadě velice rychle pozná, jestli něco je navržené dobře nebo špatně. A většinou to poznáte už v té fázi testování, takže ke klientovi to vůbec nedojde. Což je další výhoda. Čím dříve chybu zachytíte, tím méně peněz vás potom stojí. Tak, já tady mám víc prostoru pro víc výhod, než nevýhod už u těch klasických prototypů. Produkční kód. Já jsem se snažil dlouho proto najít nějaký pěkný český výraz, protože mám rád češtinu. Nenašel jsem nic lepšího, než že to je killer feature. My totiž od začátku píšeme produkční kód. My ho nezahodíme. Ten HTML prototyp na začátku napíšeme, máme HTML, které bude ve výsledku použité, máme styly, na kterých se bude ve výsledku stavět, a díky tomu, že to píšeme i na stejné platformě, protože webové aplikace se nepíšou v čistém HTML, tak použijeme i stejný šablonovací jazyk. Takže ten šablonovací jazyk použijeme v prototypu, pak se to jenom přenese a můžu na tom stavět podle grafiky v další fázi, což je super. Šetří to čas, šetří to náklady a jakoby je to mnohem konzistentnější v tom návrhovém procesu. Prototypy vytvořené jakýmkoliv jiným klasickým nástrojem stejně ve výsledku zahodíte. Nebudou vám sloužit jako podklad v Illustrator nebo v Photoshopu na grafický design a už vůbec vám nebudou sloužit jako základ šablon vašeho e-shopu. To prostě zahodíte. Tak. Abych nemluvil jenom o výhodách, samozřejmě nevýhodou, nebudu to zastírat, je technická náročnost, zmínil to i Jirka. Abyste mohli efektivně vytvářet HTML prototypy responsivní, zvlášť v kvalitě toho produkčního kódu, aby se to dalo potom používat, potřebujete super dobrého kodéra, nebo dokonce super kodéra, a vynikajícího UX designera. Nejlépe v jedné osobě. Ale když to máte, což my u nás to štěstí máme, tak ušetříte strašnou spoustu času. Návrh prototypu středně velké, teďka je otázka, co lze chápat pod pojmem středně velké, ale středně velké aplikace se počítá na jednotky man-dayů, což jsou desítky hodin, určitě méně než 100, určitě možná méně než 50 třeba. Tak a je tam ještě ta výhoda v tom, že se to pak celé znovu použije. Tak. Života běh. Na začátku návrhového procesu, jak už jsem zmínil v úvodu, je vždycky dobré začít ruční skicou. Čím hrubší, tím lépe, pak se to postupně zjemňuje a tak dále. Ve chvíli, kdy máte rozmyšleno, co aplikace bude dělat, jaké jsou její cíle, začínáte pravděpodobně na user stories nebo use casech, které vám připravil předtím někdo. A ve chvíli, kdy tohle to máte jasné, můžete začít vytvářet HTML prototyp. Určitě se nepouštějte do HTML prototypu bez nějakého frameworku, to by nedávalo smysl, protože to byste museli psát v CSS od začátku. To, tam žádná úspora není.
V našem případě používáme Bootstrap, a respektive naší nadstavbu nad ním, která se jmenuje Synergy QI. Říkejme tomu komponenty, které nám v Bootstrapu chyběly a používáme je dnes a denně v našich aplikacích. A ve výsledku vlastně do HTML prototypu prakticky nepíšeme žádný vlastní kód. Všechno jsou znovu použitelné komponenty, poskládané tak, samozřejmě čím více tomu frameworku rozumíte, tím více nástrojů můžete používat na správných místech a tak dále. Takže tím, že se to všechno správně nakombinuje, tak nemusíte psát žádné CSS, píšete jenom HTML. Další jako super výhoda. Jak jsem zmínil taky předtím, iterace nejsou žádný problém. Díky tomu, že vlastně k prototypu přistupujeme jako k webu, tak ho verzujeme ve verzovacím systému, kdykoliv je možné se kamkoliv vrátit a jakákoliv drobná změna, střední, větší, není nejmenší problém. Díky tomu, že to máte plně pod kontrolou, díky tomu, že máte zaběhlé způsoby na to, jak testovat webové aplikace a tak dále, Tady je to to samé. Tak, jak jsem zmínil, přenesení kódu do aplikace je ohromná obrovská výhoda, ušetří spoustu času. Grafický design, tam je určitě důležité zmínit, že grafik, který bude navrhovat podle toho prototypu, tak musí už mít ponětí, aspoň základní, o tom, na čem ten prototyp je postavený. V našem případě, pokud stavíme na Bootstrapu nebo nějak modifikovaném Bootstrapu, tak grafik musí vědět, že má navrhovat pro Bootstrap. Že ten grid se bude chovat a tak, to menu bude asi takovýhle a tak dále. Protože pokud by nakreslil něco, co se liší od toho prototypu nějakým zásadním způsobem, tak to zase je jakoby spíš komplikace. Ale nutno přiznat, že v oblasti, ve které se pohybujeme my, to znamená webové aplikace, tam jakoby to příliš nehrozí, protože větší kreativita se pochopitelně používá pro prezentační weby spíš než pro webové aplikace. Takže v aplikacích se častěji zdržíte v nějakých frameworků, zaběhnutých způsobů, jak komponenty vypadají a tak dále. Takže to kámen úrazu moc nebývá naštěstí. No a nakonec kódování grafiky. Tím, že máte hotové ty šablony v nějakém tom šablonovacím jazyku, hotové HTML prakticky, tak už píšete jenom CSS, jenom styly. Dopisujete komponenty svoje, upravujete komponenty, které v tom našem případě v Bootstrapu už byly, nějaké chceme přizpůsobit nějakým způsobem typografie, barvy samozřejmě a tak dále. Všechno tohleto. Takže to je v zásadě ta poslední fáze. Tak a když se mrknem na poslední část, tak když se vyplatí HTML prototyp? Zase poslední část hovoří o praktickém využití HTML prototypu, což je určitě důležitá věc. Odpověď je ne vždy a vůbec ne vždy. Důležité je, že HTML prototyp je prakticky webová aplikace. Pochopitelně vyvinout webovou aplikaci něco stojí, takže není to určitě levná záležitost. Nicméně konkurenceschopné s klasickým způsobem prototypování to určitě je. Není to nic, co by si rozumný, zajímavý klient nemohl dovolit. Naopak, když pochopí, že na tom ještě ušetří a že to je názornější, že to líp chápe a že se s tím líp pracuje, ideální. Nebezpečně vysoká věrnost. No, Jirka to už naznačil. Věrnost prototypu je obecně problém a ze zkušenosti, co mám, můžu říct, že záleží vždycky na konkrétním zákazníkovi, co je schopen pojmout, co je schopen pochopit, jakou má představivost a tak. Že když někdy můžete klientovi předložit tu A3 s tím lihovým fixem a on bude říkat, jo, no to je super, to je ono, přesně takhle to chci. Někdy mu předložíte HTML prototyp a absolutně se netuší, o co jde a ptá se, a takhle to bude vypadat. Takže je to určitě riziko a záleží vždycky na vašem rozhodnutí,
pro jak hrubý nástroj nebo jemný nástroj se pro ten, v té fázi prototypu rozhodnete. No a co se týká poslední věci, jak říkám, HTML prototyp je web, je to webová aplikace. Jednoduchá, primitivní naprosto, ale aplikace. A musíte s tím počítat i ve fázi prodeje vlastně. Že dovedu si představit třeba, že když děláte prototyp Action, tak klientovi pošlete a prodáte a předáte jenom ten HTML výstup, co to Action vygeneruje. V případě HTML buďte připraveni na to, že nesmíte mít problémů poslat i ty zdrojáky. Když mu je nepošlete, on si je stejně vezme. On si to minifikovaný CSS stáhne, toho HTML si rozláme, narve si to tam a v případě, že třeba už vyvíjí tu aplikaci, kterou má nějakým způsobem připravenou, ale ještě se v průběhu vývoje rozhodlo, že teda to UX chce udělat pořádně a objedná si to, tak vás pak může jednoho dne překvapit situace, jako se to stalo nám, že jednoho dne jsme odevzdali prototyp a druhého dne jsme ho viděli nasazený na té vyvíjené aplikaci. Takhle jsme se podrbali a řekli jsme si dobrý, tak to se ale asi může dít. Takže jsme se rozhodli v zásadě k tomu, že budeme vždycky odevzdávat zdrojový kód a záleží samozřejmě na tom, jestli od vás zákazník objednává jenom ten prototyp nebo i následně grafický design a celou realizaci. Ale v případě, že to je jenom prototyp, tak odevzdáváme celý kompletní zdrojový kód a není možné s tím mít nějaký problém. A podle schopnosti samozřejmě vývojářů, frontendáků, co ten zákazník má, s tím podle toho potom naloží. To už je jeho věc. Takže když to zopakuju, vždycky záleží na tom, jak věrný prototyp potřebujete, kolik na to máte peněz, kolik času do toho chcete dát a tak dále. Podle toho si vyberete, jestli stačí papír, jestli stačí balsamic, jestli chcete Action, anebo jestli jdete do HTML. Což v zásadě, co se týká návrhového procesu, tak ten je normálně standardní, znamená začínáme ruční skicou, přes ten HTML grafiku, kódování grafiky. Má to tu výhodu, že na HTML prototypu ušetříte náklady, ušetříte čas, stavíte od začátku hotovou věc. Ovšem je potřeba si na to taky dávat bacha. V HTML prototypech se nemůže prasit. A z té poslední části pozor na to, že to je webová aplikace a že se to prodává. A ještě, jestli můžu chviličku, koukám, že moc ne, tak jenom vám ukážu Siuxe, což je náš nástroj. Já jsem říkal, že tohle prototypování je dobré v tom, že nepotřebujete žádný nástroj. Action je nástroj, Balsamic je nástroj. Trochu jsem kecal, my ten nástroj máme, my jsme si ho vyrobili. Jmenuje se Siux, což znamená Silex plus UX, je to zkrátka tohoto. UX, víte, Silex je mikroframework pro PHP aplikace, na tom je to postavené. Celá ta aplikace má asi 15 řádků. V zásadě se stará jenom o to, že tam do toho sypete šablony a ono vám to pod těma adresama, který chcete, zobrazuje nějaký stránky. O všechno ostatní se stará šablonovací systém. Je to postavené na Bootstrapu, respektive na Synergy QI. Šablonovací systém používáme Twig, což je nativní pro Symfony neboli Silex. No a když si to nainstalujete, respektive rozběhnete, jak říkám, je to webová aplikace, vypadá to v základu takhle, už jsou tam nějaké komponenty, určitě poznáváte navbar od Bootstrapu všechno a tak dále, je to Bootstrap. No a je to responsivní, out of box, okamžitě, hned. No a když to pak použijete, tak ve fázi návrhu to může vypadat takhle, nějaké placeholdery používáme, pro obrázky samozřejmě ikonky používáme vždycky, protože se ukázalo právě, že křížky místo ikonek se moc nehodí a že je lepší vidět, co tam má být za ikonku, protože to hodně tvoří tu část té zkušenosti.
A když na to potom grafik, který ví, co je Bootstrap, navrhne grafiku a koder to nakóduje na tom prototypu, tak se to prakticky neliší od toho začátku. No, takže tolik HTML prototypování a já vám děkuji.